kousičku se vzpomenu, co kam patří. No. Tohle je modrý. Tak já bych to dal do modrýho. Vydrá se na tu modrou. Moc netváří. No tak pojď tak nám blíž a třeba nám poradíte, kam by to mohlo patřit. Zkuste se tu podívat, najít larvy a přinést je zpátky na pruty. Larvy jsou někde tamhle schované. Já mám pro vás takovej úkol. Já se dobře vyznám ve zvířátkách v lese a v rybníce, ale o kytičkách toho moc nevím.
na druhém koni, kdyby ten první to nepřijel. Už tam budem. A jsme tam. Chytem se zábradlí a jdeme po schodech do letadla. Jdeme na přistání. Pořádně to s námi zaklete. A jsme na zemi. Výborně. A jedeme na kolečkový bruslí. A mě už to nebaví, Pepíno. Já mám nápad. Chytíme si toho koně, vezmeme laso, roztočíme nad hlavou a hop a taháme. Pepíno ulovil krávu, tak honem na koně a dáme si do stihy. 3, 2, 1, hyje! A zrychlíme! A do zatáčky! A na druhou! A přes překážku! Hop! A brzdíme! On mě vyklopil! Já se mu nedivím.